Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Potok, dneska zahrajeme BE Pročko, kde se pokusíme zebrat stý bod v sezóně, jak už jsem řekl v minulém videu, a kdo viděl minulé video, tak ví, že nás dneska čeká Winnipeg a Winnipeg doufám bude tak štědrý a ten jeden bod mi dá do té stovky a já si budu moct dneska spokojeně odkráčet právě s tou stovkou bodů a po lepším případě i se 100 bodama. Ale ještě předtím, než se vrhneme tady právě na ten match, tak tady máme zase požádat o trade, což samozřejmě odmítneme, protože letos ukončit rozhovor, protože letos dovedeme Anaheim ke Stanley Cupu, to je přece jasné, to víme, to jsme si už řekli. No a ještě tady mám, co to tady ještě mám, vidím, dolů sjedu, mám tady nějaký strom dovedností a na to každé máme jenom jeden vlast bod, takže si dáme sumu do dalšího zápasu. No a uvidíme, jak to bude, hned dáme hrát zápas a pojďme na ně, na ten Winnipeg dneska. Doufám teda, že to vyhrajeme, no a počkat, co jsem to chtěl, tam jsem to dal, asi špatně, nevím teďka, jestli se nedal náhodou, ale asi ne, já nevím teďka, to je jedno, možná to bude nějak kratší ten zápas, možná se tam dal špatné nastavení, uvidíme, kdyby to bylo moc krátké to video, tak si dáme, když tak ještě ten zápas, uvidíme, pojďme na ně, pojďme hlavně vyhrát buly a zkusíme hned vypíknout bod, dobře, štuclík, dej střelu, ne. Rychle, dobře. Jinak už se zase nějak pohnul, už jsme sice za půlkou sezóny, ale po tomto zápase si zase uvidíme, pokud bude čas, uvidíme, jak to bude dlouho trvat. Bacha na to, ale úplně zbytečný gól. Ehlers nám dal gól a sakra práce, takhle dáváme 1-0. No a chtěl jsem říct, že podle toho, jak dlouho to bude trvat toto video, tak si pak ještě nějaké zápasy nasimulujeme, anebo si je nasimuluju prostě za kamerou, protože už opravdu se potřebuji pohnout. Au, kurňa, další střela, hoši, pojďme začít bránit, ale to není možné. Protože potřebuju už nějak rychle jít do toho play-off, jestli tam dostaneme, měli bychom se dostat do play-off. No a příští video bude právě, pokud, nevím, buď bude, dobrá střela, buď bude z BE Pročka zase, ale na druhou stranu se taky už potřebuji pohnout někde i v režimu sezóny za Berany. Takže možná příští video bude spíš právě z režimu sezóny za Zlínské Berani. Tady jdu bránit, já vlastně to tady vrátím, rychle, dobrý, mám svého hráče. Jok, pacha hoši, říká, kurňa, mají z toho víc ze hry, jak tože, chytej, kypsič chytá, já jdu vystřídat. Coach pro mě má nějakou challenge, změň obrazu hry, skóruj, to uděláme, protože už prohráváme 2-0, dostali jsme dalšího góla teďkom. Nevím, jak je to možné, nějak se nám nedaří tento zápas, ale já věřím, že to ještě zvrátíme, protože potom dá teďka fíka a my nastartujeme oba rad velkolepý. Kdo tam neví, ne, kypsič je v bráně, už jsem si říkal, že by to trenér vystřídal, ale není to tak. Šajfy na bulí proti Štuclíkovi hádám, ano, vyhrané bulí krásně, Martinez, dobře, dej to na Potučka, můžeš, pěkně, potom to zatáhnou šel pásma, záber, rychlý, brzda, tady to dám na modrou, ale špatně, to nebyla přihrávka, zkusím si vypíchnout puk, nepodařilo se mi to, honem rychle zpátky, Šajfy už to táhne do našeho dobraného pásma, dobře jsem se vrátil, já zkusím, už to přenechám Jensenovi, zkus to šoupnout po manťáku, nepodařilo se, Ehlers hoši, pozor, jdu tady si bránit svého hráče, protože ale tak jednoduše se nechal obejít ten náš obránce, co to má být, tak zkusím, ne, toto ne, sakra, dobrý, ještě to máme my, bacha na to na offsidy, špatně, tam nás zablokoval jeden obránce z Winnipegu, dobře, ale se vrátili naši borci, Forsberg, ale Stanek se nechali asi lehce odzbrojit, dobře, Gipsy teďka podržel, šupni to mi tady, podívej, tady, no, ale nahlej to už, šup, to rozjedu. To vymyšlíš, dobrý, tak, ale taková klíčka, nemůžeš dát takovou klíčku před modrou čárou, tak podívej, teďka Potok, zkusím to dát pod sebe spíš, ne, nechal jsem se odzbrojit, nemůžu se mě vystřídat, nebylo to dobré střídání. Tak pojď, vyhrají Kabuli, máme minutku na to, abychom zkusili ještě změnit skóre ve první třetině, dej to tady, pěkně na Potučka, no, nic moc, ta přihrávka, ale dobrý, vezmu si to, řekněme, Manson, Štuclík zatáhne už na pásma, pojď, zkus to, já to roztáhnu tady, zkusím to sjet, ale ne, jdu tam pomoct, ale do toho rohu, pojď. Dobrý, máme puk na hokejkách my, zkus nastřelit, ale ne, tam jsme na to přišli ten puk, 5 vteřin do konce matče, teda do konce první třetiny a stav 2-0 stále. No nic, tak teďka musíme trošičku zabrat ve druhé třetině a zkusit aspoň dát toho kontaktního góla, dobře, máme to, a to točím na druhou stranu, Fowler, zkus mi to tady, pěkně, dobrá nahrávka, ale Štajflí mě tam odzbrojil v středním pásmu a já jsem to pěkně dojel ten puk, pěkně jsem si ho vybojoval zpátky, Forsberg zatáhnočného pásma, to zkusím dát tady, ne, tady se rozjedu, pojď, tady. Štuclík, pojď, dobře, zkusím to backendem, ne, dám to na modrou radši, zkus vystřelit, ne, Tady, aby mi to střela, dobrá střela, ale brankář si to pohlídal Winnipegu. My to zkusím do jedné, podařilo se mi ten půl do jedné. A zase už nevidím, no, jsou půl minutky, jsou na ledě. Ale vlevo mi zase zmizel ukazatel síly, kolik mám ještě síly a samozřejmě toho, jak dlouho jsem na ledě. Nevím, proč to tak buguje furt, ale Iler za naši bránu dobře, Fowler se to tam pohlídal, tu nahrávku před bránou, už to možná zatáhnout do pásma, do útočného pásma. Pojď, dám bombu, bomba jako prase, nepodařilo se mi příklepem střelit dobře a už budu asi střelit, protože už jsem na ledě poměrně dlouho. O, má přesilovou hru, tak pojďme, vyhrajme bully, nepodařilo se tak zub, ne, zub to vyhodil, my musíme zahájit útok za naši bránu, a já to zase, jo, vidím to, dobrý, ještě 14 vteřinek, tak pojďme to zkusit využít, pojď, zaber Zegras, potok Zegras, to je duo do přesilovky, jak po prase, bomba, no, střela, to nebyla ani střela, to bylo nahození na bránu, no, bacha na to, je to faul, však to bylo sakra normální čistý hit, Udmantýnou, do prkvančis, co vlastně vymýšlíš, rozhodčí. Výborně, tak můj trest znamenal snížení, ale hned využívají další útok hráči Winnipegu. Chtěl jsem říct, že to bylo snížení na 2-1, ale Winnipeg už zase hned zvýšil na 3-1, takže vlastně je to nic. Tak pojď potok, pojď, zaber, Forsberg, dej to do útoku, dej to tady, ne, dobře, tak nedávej to, tady pojď, dej mi to krásně, zatáhnout na pásma, zaber, dám brzdičku pod sebe, tam je, ale jsem pod tlakem, zkusím na střelu, dobrá teč, není to dobrá teč. Kdybych to tečela malinko líp, aspoň trošičku, tak to mohl být fík, ale tam si to pojídal brankář Winnipegu, tak pojďme ho rychle zpátky, dostaneme dalšího gola, Fowler má puk, už to zatáhlo se zpátky tady, mám to, výbor, o bacha na to, dobře, pěkně jsem se teďka pohlídal ten puk, tak můžu zatáhnout do pásma, zaber a dostal jsem tam teďka tvrdý hit, tvrdého hitíka, zeberu si puk a výborně, už mám zase vlevou ukazatel z toho síly a toho, jak se dlouho na ledě, tak se to zase vrátilo zpátky, dobrý, Forsberg, tak pojď, co teďka, Štuclík. Vymyslí to, zataň už na pásma, zkusím ji tady před bránu, nepodala se, ta přihrávka na mě neprošla, ještě si dám jeden obranný výpad a pak už půjdu asi vystřelat, Wheeler má puk, jdu se tady bránit co jeho hráče, držet, dobře, tak rychle, pojď, jak může být přečíslení, zaber, tady mi to šopni, ale to musí trošičku do běhu, tak nic, tak jdem vystřídat teda. Spoluhráčům se podařilo snížit na 3-2 do konce třetiny, poslední nebo druhé třetiny, takže teďka už máme zase jenom jednogolové manko a stačí teďka, aby jsme dali jednoho fíka a jsme zase ve hře o 2 body. Pojď, Pjok, já tam jdu pomoct od toho rohu, zkusím, ne, tak tam jsem byl zbytečně, jsem tam jezdil, tak pojďme zase ho rychle zpátky, Connor táhne půl do našeho obraného pásma, výborně obrana se o něho postarala, Forsberg má puk, co vím si, mám zaboju, dobře, už to dostáhneme tady do pravia, šup, nedáš to tady, dobře, nedáš, ok, nevymýšlej kravoviny, můžeš tady vpravo, jsou tady, děj, no, tak tady se pěkně vyměníme místečka, dobrý, zkusím na nahrávku prudkou, od druhou stranu, ještě dorážky, nepodařilo se mi to dostat ten puk tam, takže nic, zkusím ještě po to zabojovat, Morrissey, pojď potok, škoda, že jsem to nevybojoval ten puk, tak pojďme se teďka zpátky brání, aby jsme dostali dalšího góla na 4-2, Connor nahazuje pouze za bránu naši, dobrý, tady si to měl dojet Fowler, tady podívej, dobře, dobrá nahrávka, zkusíme to dát teďka polové mantenou, vyměníme si místečka, zkusíme tak jako vybombinom ze strany, Brunet chytá a bude bully. Výhra bude na pravého beka, já si odstoupím doprava, střela z první, pojď. Šup, ne, dobrý, tak aspoň vystřelil náš útočník, Connor, já si ještě teda jdu zabránit a potom už musím jít vystřelat, dobrý, tak co, zkusím tady, dám to doprava, no nahraj, ale sakra, teďka jsem špatně zmákl tlačítko a jdu vystřídat. Tak pojď, kde máme puky, je to tady, tak počkat, Jendl na Šajflího, musíme ho nechat zpátky, dostaneme góla, dobrý, já to radši budu držet na té své pravé straně, dobrá práce z naší obraně. Forsberg má puk a nedaří se nám zatím vyhodit puk, tak pojďme, já to dostanu tady doprava. Dobře, Štuclík, pojď. Dobře, výborně, dá mi to dál. Tak, já si zkusím něco vymyslet, dobře, klíčka, pojď, je tam, nedám ho tam, zkazili mi tu střelu, sakra, ale škoda, málem jsem to tam dojel, bacha na fauli teďka. Musím jít rychle zpátky, Connor, střela, ta byla sražená, mimo 3 tyče, náš brankář nemusel vůbec zasahovat. Zkuste ještě vyjdete tam, tak teďka tady zakleknu, ne, tak tady zakleknu, taky není potřeba, Martinez si to teďka pohlídal tady tu střelu backendem, potok a Forsberg to táhnul do útoku, tak tady si počkám, zkusím dát bombu, střela, krásná bomba a stýbot sezóně, je to tam, propadl jsem obranu a brankáře Winnipegu a srovnal na 3-3, ale hlavně mám stýbot sezóně a 69. gól sezóně, tak to je naprostá parádička, pěkná bomba a hlavně stýbot a hlavně srovnání, to je nejdůležitější. Samozřejmě jsem splnil koučovou challenge, takže tady mám pase plně nějaké bodíky plusové, uvidím, co mi to dá a půjdu střídat nebo půjdu hrát dalej. Hraju dalej, tak pojďme to ještě otočit v náš prospěch tento máč. Dobrý, máme puk, potom zatáhneš na pásma. Dobré, vůbec se s tím nemazlit a hned to prát na bránu, dáme to na modrou, šup, střela z první, dobrá střela, zkusil jsem tam ještě jít na teč, pomůžu tady, nepomůžu, toto se nám nepodařilo uhrát, Pacioretty, táhne puk, bacha, rychle zpátky. Dobře, štuci, já to teďka nám beru rychlost v oblouku, dáme si to na střed, pojď tady můžu dát, ne, dobře, tak zatáhni už na pásma, Jensen, zkusí střelit, bomba, no, netečekej se do střelu, a Brunet chytá, budeme mít budoucím pásmu. A parádička, našim borcům se podařilo otočit zápas ještě do konce a vyhráváme 4-3 a tak si bereme 2 bodíky a v Winnipeku jsme nenechali ani jeden, tak to je dobrá práce z našeho týmu, stačí dneska mi jenom jeden gól, abych dal a střed 25-28, třetí hvězda Jason Cukr. Myslíte, že budu hvězda? Asi ani ne, kašle na to, důležité je, že jsme dali ten gól a že jsme vyhráli, ale hlavně 100 bodů, to je nejvíc nejdůležitější. Johu, dostal jsem další 2 body výkonnosti, takže můžeme se jít teďka zrovna, zápas trval chvíličku, takže si můžeme tady jít dát nějaké věci, dáme si tady střelbu, dám dělovou ránu, síla střely přiklepem, přesnost, já chci spíš střelu, přesnost tedy zápěstím si dám, kolik mě to bude stát, 2 body, koupit vlastnost a co si ještě ovládání puku, tak můžu si dát třeba klíčky tady, nebo přihrávky, ne, tady dám si jeden bod do klíček třeba. Tak a teďka dáme zastavit simulaci, ne, simulaci dalšího zápasu a pojďme si, máme odběhných 55 zápasů, tak minimálně teďka 5 zápasů, aspoň si nasimuluju, uvidíme jak to půjde, takže první bylo proti Columbusu. Tak proti Columbusu bereme 2 bodíky za výhru 5-4 a dal jsem tam jednoho fika, což je velice hezké, jdeme na další zápas. Další zápas proti New Jersey Devils, výhra 3-1, parádní práce a tentokrát jsem neměl ani góla, ani boda myslím. Tak další zápas, další výhra 4-1 proti Buffalo a tady jsem měl tentokrát jednoho góla, což je velice hezké. Další zápas proti Torontu, výhra 6-3 a měl jsem tady 2 góly jsem dal, což je parádička. No Anaheim je teda teďka poslední dobou brutálně ve formě, protože jsme vyhráli už teďka 5. zápas v řadě minimálně, nebo 6. 7-2 jsme porazili Tampu Bay a dostal jsem tam, podařilo se mi tady vstřelit 2 fíky, parádička, tak podíváme se jak jsme na tom. Máme 112 bodů, což je mega brutus, odehraných 60 zápasů, zbývá nám ještě nějakých 22, takže si pak ještě nějaké nasimulujeme. Asi a teď se hlavně pojďme podívat na to, jak to vypadá s náma v tabulce, protože to je teďka to nejvíc nejdůležitější. A tabulku máme 79 bodů, máme 13 bodů náskok na 3. místo a 15 bodů náskok na 4. místo, takže teďka zatím máme pojištěné playoff. Máme 79 a na první místo nám na Edmonton nám zbývá 1 bod, to je na pohodičku. No a ještě mě zajímá jedna věc, kolik těch výher máme v řadě a na to se hnedko mrkneme. Tak máme tady Tampu, což je 1 výhra, 2, 3, 4, Columbus 5, Winnipeg 6, Vancouver 7. A tady Detroit 8, takže máme momentálně 8 výher v řadě, další match nás čeká proti Bostonu, pak tady máme Montreal, Colorado, Edmonton, takže uvidíme. Víte co, nasimulujeme si ještě další 2 zápasy, Boston a ten jede a na videu si se potom zahrajeme zápas proti výherci Stanley Cupu Colorado. Bereme další vítězství i proti Bostonu, nebo spíš to bylo na domácím ledě, asi spíš na domácím ledě. Tentokrát jsem nedal ani boda, ale to vůbec nevadí, důležité, že máme další výhru. No a teďka nás čeká poslední teda nasimulovat zápas před zápasem proti Coloradu a to je zápas proti Montrealu, tak pojďme na ně rychle. A po dlouhých 9 zápasech nebo 9 zápasové výherní šňůře prohráváme na ledě nebo doma s Montrealem. Sice nastaly 28-37, ale tentokrát nám asi nepřálo střelecké štěstí, prohráváme 2-1. No a další zápas nás teda čeká proti Coloradu, který si zahrajeme na videu, na příštím videu a to bude asi pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě zanechte lajkando, pokud ještě nemáte odběr, tak určitě dejte odběr, teďka se nám pomaličku, ale jestli se blížíme k 540, myslím 540 odběratelů, bylo by to fajn, kdyby jsme to stihli třeba do konce srpna, nebo do konce prázdnin, tak bych to řekl. A další zápas, jak říkám, proti Coloradu, ale spíš další videjko vyjde ze zápasu nebo ze hry NHL samozřejmě, ale ze režimu sezóny za PSG Berani Zlín, kde se budeme snažit z PSG Berani Zlín dostat do playoff. Alright, toť ode mne pro všechno, jako klasika like, koment, odběr, budu za to moc rád. Když mi napíšete do komentářů, nevím co, napište mi třeba komu fandíte v NHL, který tým, nebo který, nevím, něco mi napište, něco, jestli chcete, tak mi napište něco, co vás napadá. Dobrá, to je všechno, mějte se fanfárově, další videa, čus.